Čau, lidičky. Takže dneska tady máme něco trošičku jiného. Je to o brnění, s tím, že naše brnění, které používáme, má různé výhody. Bohužel se nám málo kdy podaří získat brnění, které by byly všechno stejné. Takže když máme vybrané nějaké výhody brnění, který nás baví používat. Já třeba používám odolnost proti jedu, schopnost srazit útočníka na zem nebo odzbrojit a podobně. Problémy najdete tyhle ty legendární díly, ovšem jednou bude kožený, po druhý senťácký, po třetí vojenský armor. A když to člověk na sebe navlíkne, tak vypadá jak šašek. A chápu, že někdo to hraje jenom jako hru, někdo do toho zabředne víc a snaží se v té hře aspoň trošku nějak vypadat. V tomto případě já jsem ten pravej, co jsem našel, tak je to travič, odolnost proti jedu, ale je to to nejlepší brnění, který je na této uniformě, co nosím. To nevypadá úplně tak, jak by se mi líbilo. Chtěl bych mít tohle slabší, kdy už to na té uniformě ve stínovém povrchovém provedení vypadá relativně zdravě. Otázkou je, jak ten legendární efekt na to brnění dostat. Je to poměrně jednoduchý, já ho tady zahodím na zem, otevřu si konzoli. Pardon, já se ještě přiblížím, ať to takhle vidíme pořádně. Otevřu si konzoli, mám to už upravený, že to je stínová, bojová, zdroj pravá ruka a je maximálně odlehčená. Což má své výhody, když potom zase chcete tahat hodně nesmyslů. Já si otevřu tady konzolku a už to tady mám přednastavený, já se zadám Attach Mod, píše se to ATTA. CH mod. To mod by mělo být velkým. Tady si skočím vedle a podíváme se, jaký má od 25 odolností účinů kód. Kód si vytáhnu pochopně z Wikipedie, respektive z Wiki, Fallout Wiki. To tady bohužel není vidět, to mám na druhém monitoru. Vložím si příslušný mod. Teď je důležitý si na předmět, na který to chci dostat, kliknout. Takže já si na něj kliknu, označím si ho a odentruju. Pokud ten předmět takhle zmizí, neděste se, je to správně. Když vyskočím z konzole, on se objeví zpátky a už vidíte, mám tam uvedeno, že se jedná o traviče. Zvednu si ho. A vidíte, travič, stínová bojová zdroj, pravá ruka. Nic se nezměnilo z toho předešlého nastavení, co jsem měl, z nástí povrchové úpravy, z toho odlehčení. Všecko zůstalo, akorát jsme přidali ten legendární efekt. Já si ho teda obleču. Teď který byl který, abych nekecal. Ano, mám ten správný. No, jsem spokojený, už mám na sobě jednolitý. Stejný a nevypadám jako kokot. To je asi všecko, nicméně k tomu ještě, kde to najdete, je to pochopitelně Wiki. Na té Wikině to hledejte jako legendární armor efekt. Efekt, konec konců, když si proklikáte přes samotný brnění, tak tam byste to měli přímo najít. Případně přes konzole command, to zná příkazy konzole, tam tady najdete taky. No a dneska všecko, přeju hezký den.